Každý příběh má svůj konec. Tohle bude náš. Každopádně vítejte u poslední, zřejmě poslední části Gothicu 2. Nevím, že se ještě trošku protáhne, když to bude třeba poslední, maximálně, buď předposlední, anebo poslední, ale ještě uvidíme, jestli se to nějak protáhne. Takže, jsem tak, že bych si sebou mohl vzít to, někdy mám rty, ať někdy uprdel. Wait a minute. Ne. Everything ship shape? Up to now. Remember, I want to see some action. Nemůžu kouknout s sebou. I can't hurt. A jinak nemůžu kránout, že se budu všema zbraněma. OK. Co ty mám? Hey. Train me and we'll be able to leave here faster. I seem to have no other choice. Co dobrý. U něm si už může všechno naučit na stovku. Hey. I need some training. What exactly? No nic, takhle ten samý já. Ale přinejmenším tady mám ještě nějaký ty samony, že jo, tak úplně sám nebudu. A mám ještě kouzla, takže když tak se o ně můžu postarat z větší dálky. Tak kolik toho vezbere ty money? 25. Tyhle, to zakástím jedno a musím, budu si ho muset doplnit. No ne, ještě jsem za Miltonem teda. Když... A já. Počkej, já jsem za Miltonem. Můžeš mi zjišit manu, že jo? Do you have experience with dragon eggs? No, not really. I have heard that a clever alchemist once managed to brew a powerful potion from it. But please don't ask me for the recipe. I have no idea. Okay. Just like in the old days. You said it. I'm curious to see whether you'll pull it off this time. What? To save your butt before all hell breaks loose around you again. All we can do is wait and see. What advice can you give me? It's a great honor that you should ask me of all people for advice. Only one thing has been on my mind the whole time. Did you bring the Eye of Innos? Of course. Sorry, I'm asking such stupid questions. I'm a bit nervous. Got a few potions to spare? While supplies last. Ah, super, mama. Jaký ty. Sračičky na prodej, to je dobrý, to je dobrý. Nemám stejně ještě to, že jo, ty kouzla, takže to je dobrý. No. I want to I'll do my everything you hear. You have to feel sorry for the poor guy. May the light of Innos I knew that come. Takže come. No, nějak nic, no. OK, tak to mám 53 money. Je to aspoň o něco víc, ale... Není to furt moc, ale že jo, já nejsem ani mák. Tak... Dobra. Takže... Popodrolníme s Lestrem. Hey! Is there anything you need to tell me? Not at the moment. Maybe later. Okay. Who told you that? You should have known better. Hey! How's it going? Well, this grotto sure is spooky.
No problem. Could have told me that before. Here we are. This island is not as far away from Carinus as I thought. I didn't know about it. But now, of course, a few things are becoming clear to me. I had always asked myself how the orcs could keep their supplies coming so fast. With this outpost, that's a piece of cake. On your way to the interior of the island, you are probably going to encounter a trap or two. If you think you are stuck at some point, come to me. Maybe my experience can help you. Dobrý, můžeme ho vzít pěkně s sebou. A on má akorát... Nic má se bych zrovna potřeboval. OK, to mám všechny prokeclí. No, ještě tady ještě Harad, ne, ten Bennett, jo, tak se jmenuje. Harad je v Corinisu furt. I've got a dragon egg here. Well, I thought... I know what you're thinking, forget it. Keep the thing. I don't want it. OK. Tak nemůžeš jít do cílu a... Only the best. Jo, tohle je ta úplně nejlepší zbraň, úplně nejsilnější. No, ještě si ještě jsem se každý draku, který je ta akorát nejlepším mečem. Ale jak... A to tak silnější stejně není. Ale... Aspoň mi, že ho tam má. OK. To tady bude hromada orků. OK, pojďte zmrdí. Já jsem si se asi přespíčil. No ale po mně. První je nemáci a není rozhodný, protože na ně naběhnou všichni tři zaraz. Jestli asi měl tím spíš na Beliaru trávu. Ale hraň si se silnější, co mám, ale... Zkusím říct, že jsem byl jenom hrab teda. Teď vám asi si zraní 140. Když jsem byl jenom hrab jenom stovku. Ale zase má to šance a ten blesk. Já si zkusím vzít zase. Střední léčení. Vole, to bude Redmanu jak kokot, si budu muset koupit hromadu. Lektvarů potom od Miltona. Ok, zkusíme proti těm Amrudem i znovu tentokrát s Beliarovým drápem. No a možná teda tohle nebude vyloženě poslední, ale předposlední, protože se určitě budu srát s těmi nemákama, co tu jsou. Já si nechám teda ten Beliaru tráp, sice není tak silný, ale... Jo, ten... Ino jsou v hněvě silnější. Ale... Nemá ten, takže nemá ten... Blesk. Hmm.
Já mám to píču. To je zále celá smysl asi, no. Ještě jednou teda. No dobré, aby si jich mě nevšiml tolik. Takže ano, to jsou prostě ti šanci na kritika, takže zase furt jenom to štěstí. A co furt, on prostě jde jako Kotford a měří na jinýma mrdy, takže se nesoustředí na... Třeba na jedno, jenže... Co je tady? Šamana Vark. Začal se na mě vysral. Co? Další orkové? Jsem rád, že jim jebe. Protože do mě hraje do karet. To zažehnání zla, funguje to na ně vůbec, na ty orky? Jo, funguje. To je dobrý. Get it!
teda bude k hovnu, to. Jsme ty kozá nebudou k hovnu. No tak rád nefungovalo asi na ty vargy, prostě kvůli tomu, že oni to jsou zvířata, že jo. OK, to moc neobralo a já můžu dokázat jenom jedno, že jo. To možná to nemám. To byla vyplýtvaná mana. Ale do píče. A ono ho to ještě prolítlo, já si ze mě užal prdel. A samozřejmě, já jim skoro nedávám kritika z nic, oni ho dávají furt. Tady se kurva hejbat. Můžu kurva chvíli se na místě, mám mrdí. No, jsme říkali mě jenom jeden. Bez damage, to je samé dobrý, to je prostě pěkný. To bude vytáhnit ten meč, čo piče. Ok, tak já si hledím mlčivý koren. Doufám, že tady někde bude Beliarova soška, když tak můžu vylepšit ten Beliarův dráb. Když už se rozložujou, přesu to nechám, což asi možná i jo. On nedává takový hity normálně, ale má to za ten blesk, že jo, takže. Tam bylo bristru. Naší zru. Na tom reálně to nejdu sám. OK. Ještě uložit, abych měl co nejvíc času. Ok, jdeme kluci. Co kurva je? Proč tam tě mám brutolik? A vypadá, že tohle marování to zažehnání zlá nefunguje. A ty normální jo, ale tam toho ne.
Jo, tohle to zabije na jednu ránu. Kolik vás jde, kurva? 3 elitní mamrdí, 4 elitní mamrdí? Hele, ale to už jako jim vážně jebe, nehodí 4 elitní mamrdí. K tomu ještě 2 normální a ještě šamana. To už je ale jako blbý píčovina, to nejde dát. Asi zkusím na ten Beliorův drop. A oni ty samony rozmrají během chvíle. He? Jdeš jenom ty? No samozřejmě, že kurva nejde sám. Co jsi si myslel? 2 šamani dokonce. Rozhodl to za sebe, samozřejmě, že to mě zabilo. Co to ale kurva je? Oni tam prostě hodí hromadu orků. Kdyby tam směla hromada normální, tak by ještě nějak tu šanci měl, možná. Ale ne, oni tam hodí ještě 4 elitní. To je kurva píčovina, ale to nejde dát. Možná tak jako mák by zakástil ohnivej déšť, nebo nějaký plošný kouzlo třeba, jo, čím by se o ně postaral. Ale válečný kurva nemá šanci, tohle je nejlepší bronko, který můžu mít a je to je proti někdo hovno, protože oni mě dají vždycky kritikál. Vrazím vrstně ještě jednou dřív, než si ho něco zakástit. Po mně, co jiného by se kurva mohlo stát? To prostě nemá šanci proti orkům. Musím jenom prostě kurva velký štěstí, abych měl proti ním jakoukoliv šanci. Ne, vás dvěma tím středem to dělá úplná pič. Odlákat po jednom. Oni rovnou poběží všichni. Ignorujou ty kostivce, oni běží jenom po mně.
To nejde. Tohle rozhodně nebude poslední epizoda. Tohle kurva ani náhodou nebude poslední epizoda. Protože já budu muset nějak vymyslet, kurva, jak se dostat přes tyhle mamrdy. Já se zase nemá žádnou proměnu. No, mám 3 démony, tak jednoho bych mohl zkusit obětovat. Ty další dva se nechám na draka, který ještě bude před final bossem a ještě na to samotného final bosse. Dělej, pojď mě zachránit. A co říkáš, že jsem dělal kurva já? Proč se kurva otočil z ničeho nic? To je taková píčovina. To je taková zasraná píčovina. Špatnej samon. Dělej, běž na ně. Na teb... koukám, že tady furt... furt svítí to kouzlo. Dobrý. Takže mám rety, maší, a tady tyhle mám... Já jsem zase trefil jeho, jak?! Ne, ono je to mine. Samozřejmě, on si zrovna řekl, že půjde do píče, tak ho to samozřejmě mine. OK. Postaraj se o ně. Co dělá, kde je? Ne. Ten démon je mrtvý, já si se mě už prdel, ale. Strávil se, už máme za sebou půl hodinu. Už mám skoro jenom půl hodinu a já jsem se furt nedostal přes tuhle zasranou jeskyni. Já jsem se furt kurva nikam nedostal, protože prostě si vyváře řekl, že bude prdel, když semka hodí milion orků. Takhle si jí do piče. Ty jsi taková kunda, víš o tom? To je kurva na hovno, ono je tak kurva pomalý, že než někoho trefí, tak on už je dávno v píči. Stůj. On dorval to zasraně od trola. Thank you.
I need your advice. Come see me again when you have a problem. Já akurát nepotřebuji nějakou tvoji zasadanou radu, já potřebuji, abys se mnou šel a helfnul mi. Tohle je absolutní mrtka, tenhle poslední ostrov. Ono ho to zase minulo. Ne, zabilo to někoho. Nejde dát. To je nemožný. Vy prostě uděláte co kurva koliv a na vás se běhne armáda orků. To nejde prostě. Dobře, já mám rysa, jespoň jen tak hodně kluk. Kurva, otoč se! Co je taková píča? Dobrý. Thank you.
taková skurvená mrtka. Jako jo, ta hra samotná je dobrá, jo, samozřejmě. Ale ta obtížnost je taková skurvená mrtka. Fajty jsou kurva snad vždycky o štěstí jenom. No já sám cítil nějaký taky určitě, ale nejvíc je to prostě o štěstí. Prostě kdo komu dá kritikál. Hlavně, jo. Jestli vy dáte enemáku kritikál nebo oni dají vám. Většinou, samozřejmě, většinou je to tak, že vy jim kurva nedáte ani píču, s tím se o něma dají kritikál furt, zabijou vás na jednu ránu. Dobře, zase na jednu ránu, ne, ale i tak. Realitní skřída šaman, ok. Už kurva chcípni, přestaň mi blokovat všechny moje zasrané údery. Já nevidím kurva píču za sebou. Možná by nebylo zrovna špatný, kdyby jsem zpátky na Korinisu udělal ten quest s těma orkama, jenže mě se kurva nechtělo je hledat. Zašáhně vyblokujou skoro všechny zasrané údery. Nothing to be had there.
Troll bude pohoda, troll je pomalá kunda. I'll never get this open without the right key. A jasně, u těch třetích dveří to bude už je stejný, takže mrdám na to, jdem dál. Jsem rád, že jste patlaně a nevíte o mě, to se mě teďka hraje do karet. Já jsem se toho, jak se asi on se ani nebrání a stejně mě to vyblokuje. Děláš si už za mě ale do piče prdel, hro. Kde je kurva ta férovost? Do piče. Když běžím do bloku já, tak prostě mě vždycky hitnou. Když budeš do boku, oni mě to vždycky vyblokujou. Já jen tak skrtikal skoro nedávám, že se oni mě ho dávají furt. No co to je kurva, ještě má 75% šance, takže bych ho měl dávat kurva skoro furt. Fakt kurva, pokud to nemá na stovce, tak pokud nemá o něčeho kritikal na stovce, tak jsem prostě úplně k hovnu. Boje chvíle, ani to nestačí, protože než já nesmím zabít ani jednoho, protože on se bude furt bránit, nedá mu kritikál ani a prostě. No, Glem je v hajzlu. Tady dělá jsme, že jsou prostě moc overpowered. Jsou overpowered a hráči je do piče. Jsou overpowered a autoři je prostě hodí milion za raz. Problém je, že oni po mě prostě naběhnou všichni, maximálně možná tak kromě toho, tak, na kterého požudu kouzlo. A samozřejmě, jakož oni mě dají vždycky kritikál, s ním se dávím skoro nikdy, tak to kurva nejde zase. Kdyby tam byl třeba, kdyby dají tihle mamrdi, byli prostě normální orkové a tam ten mamrd byl jako realitní, tak to jo, to ještě by šlo. Ale ne, oni prostě hodí milion těch realitních prostě. Ne, v téhle epizodě kurva nikam nedostanem.
Nemám prostě ani manu na to, abych aspoň dvakrát zakástil to zasraný zažehnání zla. Jo, ono zase jí 30. Nemám 53. A ani jakož už stojí mana 5 bodů stojí 10 a 1 bod stojí 2. Už vlastně body. Tak se nemůžu zvýšit na těch 60 aspoň. Ještě nejde. Běžet. Jak dlouho za mnou budete běžet do píče? No konečně, pojď ty zmrde. Ne, jenom jeden. No samozřejmě, vyběhnu na mě všichni. Thank you.
Nah. Nobody ever asks me. Dopi c'è už. Kolik ty manifur na ty věci na ty strany kozla potřebuju. Jestli tohle je zo strany střední léčení. Jsem rád, že se nebránil. Jako vážně jsem kurva rád, že se nebránil. Hey! Traitor, so I've found you at last. You needn't think I'll have mercy on you just because I'm one of the paladins. I ought to just kill you on the spot. Stop. I beg you. They have put a spell on me. I would never have betrayed the monastery of my own free will. You have no idea what I've been through in the last few days. They put this voice in my head. I couldn't defend myself against it. The Orcish Colonel questioned me for days. He beat me constantly. Spare me. I'm not guilty. You must believe me. Give me just one reason why I should believe you. Let me live. I can also give you information that will help you to get out of here again. You have to listen to me. Tell me what you know then. Yes, of course. I'll tell you everything you want to know, under one condition. You have to get me off this accursed island. Do you hear? All
right, follow me. I'll take you to the ship. Thank you. You won't regret it. Ježmarja, to já tam musím ještě dovíst. Já si až mi prohlídnu tyhle další cely. Úplně sračkový lot. OK, zmrde, kde seš? Pojď, kurva, za mnou. Nebuď úplně vypadlaná píča. Proč? Tam z ničeho nic, orkové. Ty jsi našel posledně, byli mrtví. Pokud ty chci stát se. Ani zbraň, ani pořádný bronko, a stejně po nich šel. Kámo, to není ani kuráž, to je sebevražda. Tože jak tam ti, jak tam Milton a Lester prostě vyskočili. Dobrý, že dostávám expert z těch chvíli, takže když tak ty orky můžu dovíst tady na loď, se budu riskovat, že oni všichni, chcípnou. Ale, aspoň jsem na ty expiají. Here we are. An impressive ship you have there. You truly are a great general. Stop babbling. Just tell me what I want to know. Ah, of course. Where should I begin? What about that orcish colonel? He took away my last spark of hope of ever seeing my homeland again. Since I came here, he has been questioning me about the strategic placement of the paladins in Corinus. Of course, I couldn't tell him much about that. How could I, damn it? I'm a novice of the fire. The orcish colonel is dead. Dead? Inos be praised.
I shall never forget his hideous face. What other monsters are haunting this island? During the day, you often see the lizard people walking towards the coast. They usually carry very large eggs with them. I didn't catch a lot of this in my cell, but I think they're getting ready to leave the island. I don't believe this is going to change. How can I get to the interior of the island? There is a secret passage in the Orcish Colonel's throne room. They dragged me there every time he wanted to question me. I saw it there. One of the shamans started a mechanism by pulling on the torches that hang on the walls of the hall. I think he first pulled on the left torch and then the right, but I can't remember it exactly. In the rear area, a secret passage suddenly opened that led deep into the mountain. Where this passage ends, I don't know. I've heard enough. Go find a place on my ship. I've still got a job to do. May the power of Innos go with you. I shall pray for you. Jo, jo, díky. No nic, už mám hodinu za sebou, protože a já jsem se skoro nikam nedostal. Ale budíš. Skoro nikam neznamená vůbec nikam. Takže já se vrátím tam, kde byl ten třetí plukovník. Položím to a ukočím tenhle záznam. A jestli na to nic nevlítne, tak vynatuším ještě aspoň jednu teda epizodu. Protože já bych se zřeli. No hlavně kdybych natočil dvouhodinovku, tak je to možný, že během toho natáčení ta hra spadne a záznam bude v hajzlu a to nechci riskovat. Takže hodím hodinovku, vypnu tu hru, jo, prostě restartuju. Zapnu znovu a hodím další hodinovku. Co to bude ještě? Prdel. Takže pro tohle prostě je dost, tak jsem říkal teďka je tak možná natočím ještě jednou hned po tady týhle, pokud na toho něco nevlítne. Takže ale ta obtížnost tady prostě tak kurva na píču. Jo. Že tady vršejí letně nemáky, minulé letně nemáku naraz. Vlastně se říct už jsem. No, ta kurva na hovno. No nic, zase naučím. A zase jindy, čau.